hľadáme dobre vyzerajúci trojizbový byt v Žiline alebo poblíž Žiliny? Poblíž Žiliny, okolo Martina. A tento byt by měl sloužit na reprezentativní účely. Okolo 80-100 metrů štvorcových. Ten rozpočet jaký teda? Okolo těch 310 plus minus. Čím lacnější, samozřejmě tím lepší. Mně už se to zle počívat, to jsou závratné sumy. Nové bývanie v neděli o 17.50 na Jojke.